Vítám vás při sérii podcastů na téma Výchova dětí ve víře, které vám připravilo pastorační středisko při biskupství česko-budějovickém. Podcast vznikl jako podpora rodičů v křesťanské výchově jejich dětí, jak slíbili při jejich křtu. Použili jsme texty z časopisu Nové město, ve kterém se tomuto tématu věnovali nejrůznější odborníci. Devátý díl je vzat z časopisu Nové město číslo 11, lomeno 2012 a je nazvaný Malý objevitel. V mladším školním věku se upevňují základy, které rodič do dítěte zasel a které bude dítě později v pubertě potřebovat. Co je dobré o vývoji dítěte v tomto období vědět, aby mu rodič mohl být dobrým průvodcem, rádcem, a navigátorem nám řekne psycholožka doktorka Ilona Španělova. Dítě v mladším školním věku je školák mezi první a pátou třídou. Z hlediska psychologie je tento věk považován za nejklidnější. Neměl by být u dítěte už patrný vzdor, dítě by se mělo chtít domluvit na věcech, pravidlech. Mělo by umět počkat. Oddálit něco, po čem touží, co si přeje. Nenastala ještě také puberta. Měl by to být tedy věk vhodný pro povídání, vysvětlování, ukazování reality, jaká je, jaký v ní má rodič. Komentování dobra a zla, co může rodič, po případě dítě, v nějaké situaci udělat, v čem může pomoci. Je to tedy krásný věk pro vzájemné sdílení událostí, zážitků, pro společné prožívání. Co všechno je v tomto věku dítěte nového? Co se u něho děje? Vyšší rozumová zralost. Dítě v tomto věku používá logiku, dovede proskoumávat, bádat. Je ve většině případů dychtivé po poznání, povědění. Když se například účastní křtu v kostele, je mu pak jasné, co znamená křestní jméno a proč se mu tak říká. Mnohdy dítě potřebuje navigátora, člověka, který by mu určité věci vysvětlil, pomohl mu něco pochopit. To je pořád úkol rodičů. Škola. Dítě je poprvé ve svém životě konfrontováno s tím, že jeho práce je hodnocena zažije, co znamená dostat jedničku nebo pětku. Škola je výborným místem pro poznávání, zkoumání, vědění. Je to také místo, kde chce dítě být přijato od kamarádů, od paní učitelky. Je zapotřebí s ním mluvit o známkách na počátku toho období mu pomoct učit se, promyslet, kdy se bude učit, jakým způsobem a jak ho má rodič kontrolovat. Je možné použít i hru, Rodič může být žákem, kterému dává pan učitel tady dítě otázky nebo příklady z násobilky a zjišťuje, zda rodič odpověděl dobře nebo se zmýlil. Co se týká klimatu ve škole, je dobré mluvit s dítětem o tom, jaké má ve třídě kamarády, o čem se baví. Je třeba hledat způsoby, jak může dítě přátelství upevňovat, například některé dítě pozvat na návštěvu, nechat ho přespat a ukazovat, jak je možné přátele hledat. Motivace Motivace je pro dítě velmi důležitá. Ve věku školáka by dítě mělo mít chuť poznávat, být férové, pravdivé, pravdomluvné. Mělo by mít radost ze známky ve škole nejen proto, že z ní má dobrý pocit, ale i proto, že ho rodič ocení. Jako motivace mnohdy působí i vysvětlení příčiny, proč se něco nezdařilo a návod, jak to změnit, napravit. Zájmy. Každé dítě je naprosto jiné. Je výborné, pokud jedním z jeho zájmů ve věku školáka je některý sport. Má dítě bavit a přinášet mu radost a uvolnění. Pokud má dítě zájem hrát na klavír, ať hraje. Zájmem může být také sběratelství. Tento věk dítěte je vhodný i pro sdělování informací z encyklopedii, časopisů, zeměpisných map, historických povídek. Je dobré chodit do knihoven, sledovat, co si chce dítě vypůjčit a co chce číst. Po přečtení se ho ptát, co se dozvědělo, a po případě jeho informace doplnit nebo skorigovat. Očekávání a nálepka pro dítě. Někdy se stává, že rodič od svého dítěte mnoho očekává: že bude výborný žák, bude nosit domů výborné známky, bude se mu dařit ve fotbale. Očekávání je v životě rodiče normální. Nemělo by však mít takovou formu, která by dítě vedla k tomu, že je neschopné, nedaří se mu. Rodič by měl být ve vztahu k dítěti jako nepopsaná deska nic nečekat. Provázet ho životem, ukazovat mu, co může a má v životě podnikat. Má také vnímat, jak se k tomuto očekávání dítě staví. Samozřejmě učit dítě, aby udělalo pro danou věc maximum. V tomu má rodič pomoci. A i když z něho nebude výborný matematik, může z něho být třeba výborný komíník. Střízlivý realismus. V životě malého školáka se předpokládá, že bude umět čekat. Nebude tedy tak ovlivněn okamžitým přáním a touhou, aby bylo hned něco splněno. Dítě poznává svět takový, jaký je, v jeho realitě. Vyžaduje konkrétní informace, může se je dozvědět z vyprávění rodičů, někdy sáhne i po novinách. Dítě ve věku malého školáka má tedy umět počkat a střízlivě, ne na základě fantazie o věce hovořit a přijímat realitu, jak můj rodič nebo někdo jiný podává. Televize počítač Pozor na to, když my dospělí sledujeme televizní zprávy nebo jiné pořady. Pokud se stane, že se na ně díváme s dítětem nebo je dítě v pokoji přítomno, je vždy vhodné, aby rodič připojil k rozporuplné zprávě svůj komentář. Dítě by mělo mít možnost ptát se, komentovat, říct, co si myslí. Je vhodné se zamyslet, co všechno dítě v televizi vidí a na co se dívá. Jaké hry hraje na počítači? Jak surfuje po internetu? Jaké písničky si pouští, zdámá a chce Facebook? U všech těchto věcí má být rodič průvodcem, rádcem, navigátorem. Má se domluvit s dítětem, jak dlouhý čas stráví například na počítači. Rodič má kontrolovat, co dítě sleduje, jakou hru hraje. Klidně si má danou hru zahrát s ním, aby viděl, zda vítězí dobro nad zlem a zda o tom může rozhodnout samo dítě. Pokud ano, jak se rozhoduje a jaký k tomu má důvod. S dítětem je třeba mluvit. Mluvit, říci svůj názor. V tomto věku se dítě názorově formuje. Dejme tedy zelenou vzájemnému povídání. Sezení u počítače má být vykompenzováno tím, že si dítě vezme míč a jde si ven něco zahrát, vezme si kolo a jde si zajezdit. U počítače bylo dítě fyzicky pasivní, jeho mysl byla však velmi aktivní. Venku je to naopak. Je proto nutné tyto činnosti střídat. Vzájemná komunikace. Mladší školní věk je vhodná doba k tomu, abychom s dětmi mluvili o všem možném, co se kolem nás děje, o přátelství, o zradě, o uznání. Máme mluvit i o našem vztahu k Bohu. Nechat dítě, aby nám dávalo vše možné otázky. Ptát se na to, co se probíralo na náboženství, podívat se na daný příběh v dětské Bibli. Rozvíjet vztah k Bohu. A opět vzorem pro dítě je rodič. Dítě nerozumí v tomto věku slovům, jako je morálka, spravedlnost. To dokáže víc pochopit až ve věku pubertálním. Slovům jako přátelství už rozumí velmi dobře a má s nimi zkušenost ve svém reálném životě. Ptejme se ho, jak vnímá tyto skutečnosti a vyprávíme mu i o tom, jak to máme my rodiče nebo jak jsme to měli, když jsme byli v jeho věku. Prohlížejme s ním svoje fotky z této doby a vyprávějme si. Představivost. Dítě má mnohem rozvinutější představivost. Dokáže si více představovat i v podrobnějších detailech a propojovat vlastní zážitky s tím, o čem druhý hovoří. Když například mluvíme o tom, že pojedeme na dovolenou k moři, dítě si spojí v myšlenkách to, co zažilo před dvěma lety u moře s tím, co se o moři, morských živočiších a o lodích dočetlo v knížkách. Jeho představivost tak může dospět k nějakému přání, které pozitivně ovlivní původní plán. Například se zrealizuje výborný výlet, který bude úplně jiný, než se zamýšlelo, protože ho takto vymyslelo samodítě na základě zkušenosti, kterou prožilo. Příčina a důsledek Dítě v tomto období pátrá po tom, proč se něco stalo, jak se to stalo a jaký to bude mít dopad na něj, na jeho rodinu a na jeho blízké. Pokud by dítě tyto tendence nemělo, mluvme o tom my, rodiče. Například, když někdo z rodiny ztratí práci, je možné, že dítě zajímá, jak se to stalo, jakou profesi ten člověk má, jak mu může jeho rodina pomoci, co to bude znamenat například pro Strýcovi děti. Je dobře, když se dítě o to zajímá. Pokud ne, má se o dané situaci v rodině mluvit stručně a hledat také pomoc. Dítě se tak učí soucitu a ohledu plnosti ve vztahu k druhému člověku. Vývoj poznávacích procesů. Dítě v tomto období chce poznávat věci, zákonitosti, stává se z něho objevitel. Často má tendenci zkoumat, dělat pokusy, dávat rostliny do sklenic, sázet. Chce poznávat vztahy mezi věcmi, něco si vyrobit, vzít do ruky pilku, sekeru, poznávat význam prášku do pečiva. Nechme dělat děti tyto hokusy pokusy. Přináší jim to radost a možnost nově objevovat. Odpovědnost, sociální zralost. Dítě by mělo být stále odpovědnější. Má mít určitě svoje povinnosti, které má mít na starosti. Odpovědnost se může týkat například nakupování večeře za určitý obnos peněz na určitý den, pokud už umí dítě dobře počítat, luxování společných prostor. Z neodpovědnosti nebo zanedbání odpovědnosti je třeba vyvodit důsledky. Dítě například nekoupí večeři. Pak bude k jídlu suchý chléb. Rodič má pak s dítětem krátce probrat, jak se cítilo, jak mu bylo, když všichni dostali suchý chleba. Jak vnímalo komentáře svých sourozenců. Vztahy s druhými. Dítě se také nemá bát začlenit se do kroužku, do skupiny ve škole. Pokud bylo velmi ostýchavé v předškolním věku, rodič by se měl snažit v tomto období dítě podpořit aby samo vyvíjelo iniciativu, aby samo řeklo, požádalo druhého a podobně. Pokud některé dítě naopak pořád mluví, má se učit počkat, nechat druhého domluvit, shrnout, co druhý říkal, co si přeje. Využijeme tento věk k tomu, abychom dali dítěti pevné základy. Bude je v období puberty velmi potřebovat. A jsme u konce devátého dílu z cyklu Výchova dětí ve víře s názvem Malý objevitel. Příště se můžeme těšit na téma Jak učit dítě, aby se mělo rádo.